Hejo, já jsem Šadrana, vítejte zpět u Oblivionu, kde jsme dozbírali deadrické artefakty a teďkon, toho máme plnou skříň, ale taky jednu z nich teda budeme obětovat. Já jsem si teda v poslední epizodě vybral tu sangvinělu, že ji zahodím, takže ji taky zahodím. Takže teďkon se vracíme zpátky do té oblačné pevnosti Čepelí. Tak schválně, co na to řekne Martin. I figured out another item needed for the ritual. To open the portal to Cameron's paradise. Výborně, už nám zbývá jenom tři. The second item is the counterpart to the first, the blood of a divine. This was a terrible puzzle to me. Unlike the Daedra lords, the gods have no artifacts and do not physically manifest themselves in our world. How then to obtain the blood of a god? But Joffrey solved it. The blood of Tiber Septim himself, who became one of the divines. This is a secret remembered only by the Blades, passed down from one Grandmaster to the next. Joffrey should tell it to you himself. Cool. Tak to je celkem jednoduchý, jak to máme druhý. Jo, každopádně já mám... Deadrické artefakt. I won't ask what you went through to obtain this, my friend. I know all too well the depravity of the Princes of Oblivion. Are you ready to give me the artifact? Jasně, ani se nem, ty. The ritual will consume its physical form. It won't be seen again on Tamriel for many years. V pohodě. Předat růži sanguine. I never thought to see this again. I once possessed it, briefly. Wow. A lifetime ago, it seems now. Aha, okay. To obtain it and then give it up. I honor your dedication to our cause. Jak je starý tady ten Mike? S čím mohu ještě pomoct? You should talk to Joffrey. He needs your help. Trouble down in Bruma, I think. Joffrey? I've just received word from the Countess of Bruma that an Oblivion gate has opened outside the city. It seems that the Mythic Dawn are putting their plan to attack Bruma into motion. Už je to tady. Since you've dealt with these gates before, I'd like you to help the Countess's guard close this gate. Once they've seen how it's done, they should be able to handle any new gates on their own. Okay. Zbroj Tiberia Septima. So, Martin wants you to recover the armor of Tiber Septim. I wish there was another way. The armor is in the shrine of Tiber Septim, in the catacombs beneath the ruins of Sankator, a holy place once. But Sankator became evil long ago. No one has returned from the shrine of Tiber Septim for many lifetimes. Jaké zlo se skrývá? I do not know. The catacombs of Sankator were sealed by the first Grand Master of the Blades. The four mightiest blades of Tiber Septim's day, Elaine, Valdemar, Relus, and Khaznar, went to Sankator and never returned. Here, this is the key to Sankator's outer door. I fear I am sending you to your death, but we have no other choice. Jo, no, už jste tam poslali čtyři maníky, já mám náhodou čistě klíč navíc. Už jsem byl za klíčníkem, mám jich ještě 10, kdybych jsme tam náhodou někoho chtěli poslat, běž tam taky. Tak páni, jsem tady, kde je kapitán? Thanks for coming. Since we had the hero of Kavach available, I didn't think it made sense to try this on our own the first time. To půjde. We're ready when you are, just say the word and we'll follow you into that hell-spawned gate. Jdeme, barde. All right. Ber ho. To je ono. Oho. Takhle to děláme, my v Kvači. Ber ho. Jo, dobrý, sorry. Ale skill mi to dal, když jsem do něj seknul. Bacha na to, věš, bacha. Sakra. Sakra. Sečný zbraně nahoru. Další pekelník. Já bych si možná mohl vytáhnout štít, že jo? Já nemám štít. Ne, že bych ho potřeboval, ale jako, wow, ok. To je náhodnička zrovna. Ok, za Brumu! A vevnitř to je stejný jako venku. Všichni dostávají po hlavě. Ty pánové, myslím, že jsme ready. Jdem na ně. Jak? Což je zámek? OK. Pojď se mnou dorazil do komnaty, ve které je uložený sigilský kámen. Teď už jenom zavřít tu proklatou bránu. Jasně, stačí jít nahoru, v pohodě.
Máš ho? Máš ho. Dobrý. Nebo chcete pomoct hoši? Ok, já kámo, pomůžu. On je takový slabý tady ten. To byste určitě dali. A proč jsem tak pomalej? Jak to dělají, to musí mít zdatnost strašně vysoko. Kouká se tady zatím polutuju tady toho Tristance. Jdem do něj, hoši, jdem do něj. Triple damage. Sorry. To jsem nebyl já, to byl pekelník, že? Vlastně. Ale když už jsme v tom, to tvý hovězí je moje. A když už jsme v tom, tvoje srdce je moje. Tak. Beru ho. Spadni. To je kouzelník. Nejseš dostaný na to, aby jsi zakladil, nebo něco? Tak barde, zbyli jsme jenom ty a já. Finální tah. Tady máš shooter. To je profik, tady vybereš Tristance a... Černý shooter. Máš to? Píšeš si poznámky? Jo. Mrknul na mě, má to v paži. Tak, s tímhle končí další pekelná brána. Tak, zavřeli jsme tuhle prokletou bránu. It was an honor to serve with you, sir. Now that I've seen how it's done, I think my guardsmen and I can handle any new gates that open near Bruma. Tak to je velká paráda. Good work. Captain Bird and his guardsmen should be able to handle any additional gates, at least for now. Výborně. But the Bruma Guard cannot defend the city indefinitely. The Daedra of Oblivion are innumerable. The guardsmen of Bruma are not. We need to gather what allies we can before Bruma is hopelessly besieged. If the Mythic Dawn manages to open a great gate here, the city will need a stronger garrison for there to be any hope of defending it. You should speak to the rulers of the other cities of Cyrodiil, as well as the Elder Council. Ask them to send aid to Bruma before it is too late. To zní jako dobrý nápad. Tak jo, máme 7 měst, teda který musíme navštívit a získat z nich podporu pro Brumu. Ale co mě teda nejvíc rozsekalo, je tohle. Musíme navštívit Kvač. A v těch ruinách najít nějaký mrtvoly, oživit je a máme podporu. A každopádně teda začínáme tady v Anvilu. What? I am Milona Umbranox, Countess of Anvil. I hope you enjoy your visit. I trust you will give us no cause to regret our hospitality to strangers. Umbranox, to už jsem někde slyšel. Co já chci? Anvil, gang, kancelář. Takže, pomoc pro Brumu. I would like to send help to Bruma. But I cannot risk weakening Anvil's defenses with that Oblivion gate open outside the city. Jo, vy máte taky oblivionskou bránu. Dobrá. Předpokládám, že každý město má svoji vlastní oblivionskou bránu. Takže je čas zavřít ty brány. Žádný problém. Řekl bych, že se máme dostat tam nahoru. Takže, ultimativní strategie. Sundat si všechno a běžíme.
Tak a přesně takhle, to je jednoduchý. Stačí si sundat armor, vůbec nic nepotřebujete. Dokonce jsou po cestě teda nějaký ty healovací takový ty výkony, na který stačí kliknout, oni vás dohýlujou. Ulutíte si nějaký česky cestou. Easy. Neskutečně. Kdo měl ten nápad vyhodit ten svitek na neutralizaci paralýzy? Kde jsem to byl? Že to je velice jednoduchý, není potřeba vůbec nikoho zabíjet po cestě. Vezmete si loot, který potřebujete. Základní prsten Severanů, odolnost vůči mrazu. To je ono. A hlavně šutr v kapse. A pekénci si to můžou dát sežrat. Tak a s tímhle... You sure gave those damn Daedra what for? It makes us all feel better to have someone like you around. Přesně co ona řekla. I've heard that you've closed the Oblivion Gate outside Anvil. Přesně. I honor you for your bravery and service to my city. With Anvil safe for the moment, I will send some of my best soldiers to bolster the Bruma garrison. A od té doby se zrodila legenda běžícího naháče, který zavírá brány Oblivionu. Že jo, Matyasi? I saw your fight against the Grey Prince. Nevěřím, stojíš tady celou dobu, kámo. Pomoc pro Brumu. I have few enough men to spare, but you have more than earned our help. I will send what aid I can. Bruma must not share the fate of our city. Výborně. A jsme zase ve Skingardu. Hello. Sem chodím tak nerad, tyjo, až to je strašný. Vždycky, když mám nějaký quest za hrabem, nejhorší quest vůbec. Že jo, hradbě. What can I do for you? Pomoc pro Brumu. While Skingrad is threatened by an Oblivion Gate, I cannot spare any soldiers for Bruma. Žádný strach. Whatever you may think of me, I still protect my own. This is my city, and Mehrunes Dagon will not have it while I remain Count of Skingrad. Jo, žádný strach. Nahý běžec je tu. A nahý běžec znovu udeřuje. Znovu. Your bravery is the talk of Skingrad. Well done. Díky, díky. A s tímhle další promoc pro Brumu je na kontě. There is no more love for my kind than for my mortal subjects. Less perhaps as we make poor slaves. You have helped me by closing the Oblivion Gate near Skingrad. I will likewise help you by sending aid to Bruma. A je to na kontě. Tak, a s tímhle se dostáváme do Chorolu. It's a pleasure to meet you. I am Countess Velga of Coral. I wish I had time to chat, but I'm afraid I'm in the middle of an investigation. A já budu potřebovat pomoc pro Brumu. While I understand Bruma's need, Coral's own defense must come first. Nech mě hádat, máte bránu Oblivionu za hradbama. A legenda nahého běžce pokračuje. Tam nejel? Možná, že tam nejel. Jo, to vypadá z ústě. A tady přichází velká výzva nahého běžce. Minové pole, jeho největší nepřítel, které zvládá s velkou bravůrou. Poští, vy máte tak špatný míření. A nahý běžec to opět dokázal a další brána Oblivionu je zavřená. Tak a s tímhle další pomoc pro Brumu je na kontě. Your reputation precedes you, hero of Kvatch. You have done my city a great service by closing the Oblivion Gate.
I will now gladly send soldiers to aid in the defense of Bruma. Consider it done. Výborně. I don't have time to chat right now. With that Oblivion Gate looming outside the city walls, we're bracing for an attack. Kámo. Perhaps we can speak later. Kámo, nic neříkej. Já jsem tu přesně kvůli tomu. Nahý běžec opět zasahuje. A tohle vypadá na těžkou bojovou akci. Narazil jsem na bránu Oblivionu, která dominuje krajině za hradbami Shadenhallu. To je pravý čas na nahého běžce. Kámo, víš vůbec, kdo jsem? Ty jsi zelenáč. Já jdu dovnitř. To je, jsme tady jumpli, že jo? Zkrátka, ne? No jo, no jo. Žádný problém pro nahého běžce. Odraženíku za 14%, ano, prosím. A takhle se upgradeuje nahý běžec. A nahý běžec to opět dokázal a další město je zachráněno. Hurá! Yes? I'm pleased to finally meet the savior of Chadenhall. I'm also overjoyed that you saved my son's life. Yay! I realize he's trying at times, and he speaks before he thinks. But he's still my son, and I adore him greatly. I'm sure he was difficult to travel with, and I respect your patience. Most would have given him up for dead, rather than deal with his ego. Anyway, I digress. I'm sure you wish to hear of your reward. I'm in possession of two fine weapons. They're both heirlooms of the Indaris family, held in the castle for several generations. I'd take great pleasure in bestowing one of them upon you. Please, choose the Thornblade or the Staff of Indaris. Staff of Indaris, trnová čepa. Kterou z nich chci? Já mám dost dobrý hole popravdě, takže tu čepa. The Thornblade it is. Again. I thank you on behalf of all the citizens of Chadenhall, and I especially thank you as an elated father. Farewell, and may RK guide you. Díky, kámo, a teď ta pomoc pro Brumu. I will not forget your service to me and to Chadenhall. Rescuing my son from the Oblivion Gate was a daring feat. With the Oblivion Gate closed, I can now gladly send aid to Bruma. Výborně. Zdravím tě, hrabě! Marius Caro, by grace of the Nine, Count Leowin. You are a stranger to me, but well met. Já jsem byl jednou na party s tvojí ženou. A já bych chtěl pomoct pro Brumu. Leowin is beset by enemies. The Empire does nothing to help us. Even before this crisis, I did not have enough men to patrol my borders. Now, Daedra are pouring out of an Oblivion Gate on our very doorstep. No, I don't have any men to spare. Bruma will have to look to its own defense. Kámo, žádný strach. Protože já jsem tu. Ne, ne, tamhle ta brána, ta je v pohodě, ta je v pohodě. Ale tamhle ta brána, ta nám měla problémy. O, tady to je urputný boj. Pekení se nezdává, ale bohužel... Na nahého běžce absolutně nestačí. To je nový kouzlo, jsem ještě neviděl. Byl nějaký magický štít, ale na mě je moc krátký. Protože nahý běžec to opět dokázal. Tak a s tímhle brána je zavřena. Doufám, že si mě tahle Frederika nepamatuje. I'm sure you have many pressing affairs. I won't keep you. A já chci jenom pomoct pro Brumu. Well, with the Oblivion Gate near Leowin closed, I suppose the immediate threat is lessened. Jo, ta druhá už je v pohodě. Let no one say Leowin did not do its part to uphold the Empire. To je ono. Watch out. Je to temný úsvit. A temný úsvit je pryč. Regulus Terentius, Count Breville. I'm really rather busy and I doubt that you have anything to say that I need to hear.
Kámo, máš problémy s zbranou Oblivionu, já ti pomůžu zavřít. I wish I could help. Joink. Záhady magie se přede mnou pomalu otvírají, stáváš se tovarišem magie mysticism a můžeš se snílat tovarišská kouzla. Yep, protože když běháte takhle Oblivionem, tak se potřebujete zabavit, že jo, takže cvičíte mysticism. Yay! Tak a s tímhle je předposlední brána taky zavřená. Nahý běžec to opět ukáz. Žádný strach, pekelníci, žádný strach. Ono se to zavře za chvíli. A příběh nahého běžce nás dovádí až sem, do této situace. Když se pohýluju a dám si další level a vyspím se, abych si tam poslal 5-5-5 ve statech. Jej! Takhle se to dělá. Potřebuji pomoc pro Brumu. This is terrible news. Under normal circumstances, I would dispatch a legion or two to Bruma immediately. But the circumstances are not normal, are they? Nech mě hádat. I've been pleading for troops for Cyrodiil for weeks. Brána Oblivion. The generals assure me that the entire Imperial army is already fully committed. Besides, I'd have a full-scale political crisis on my hands if I tried to pull any troops out of the provinces. I'm sorry. But the cities of Cyrodiil will have to fend for themselves for the time being. A tak končí příběh nahého běžce, který zachránil každé město v Cyrodiilu. Kromě Imperial City, ale Imperial City jako se musí zachránit samo, takže skoro každé město v Cyrodiilu. A zároveň zanechal zprávu Diadrám, že kdy jaký maník bez věcí vám může ukrást váš sigilský stone amatéři. Takže tohle by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. A v té další teda si uděláme ještě víc srandy z Dader, anebo zkusíme naverbovat nějaký cech bojovníků, který by nám třeba mohli ještě pomoct proti tady ty invazi, když teda císařství má problémy. Jinak teda, pro tady toto bude všechno. Děkuji, že jste se na ně podívali. A... Nazdar!